Jan Lípa, učení Fráni Drtikola od čakramů k nemyšlení. Cesta vědění, jóga šesti nauk. Nauka o čirém světle. Nauka čtvrtá o čirém světle se skládá ze tří částí. Z čirého světla o sobě, z čirého světla na stezce a ze zrozeného čirého světla. Čiré světlo o sobě. O prvém čirém světle o sobě se praví: věz žáku, že vznešená nauka o poznání čirého světla je pramenem, cestou a plodem. Bylo řečeno, že v prožití velké lidským myšlením nedosažitelné blaženosti je pravý stav vědomí, od prázdna neodlučitelného bytí všech věcí, jež je mimo oblast zjevu a projevu, prasvětlo nebo čiré světlo o sobě. Čiré světlo na stezce. Druhá část, čiré světlo na stezce, se stává ze tří cvičení. Splynutí podstaty čirého světla se stezkou ve dne, to je při zkušenostech ve stavu bdělém. Splynutí podstaty čirého světla se stezkou v noci, to je při zkušenostech za spánku. Splynutí podstaty čirého světla se stezkou ve stavu po smrti, to je při zkušenostech v bardu, jež trvá od smrti do nového zrození. První cvičení splynutí podstaty čirého světla se stezkou ve dne je známé jako pět nauk, neboť na každém stupni vědění o bytí, dosaženém silou tří moudrostí, můžeme poznat i skutečný postup na stezce dokonalosti. Poznámka: tři moudrosti, zrozené, rodící a spojené čiré světlo, kteréžto poslední je symbolem moudrosti dosažené poznáním obou předchozích. Pět nauk, vědění o bytí, stupeň čirého světla, tři moudrosti, pokrok v dokonalosti a pochopení pokroku. Konec poznámky. První stupeň je spojení s guruem. Právě zrozené děťátko nechť slouží ku srovnání pro vysvětlení následujícího jogického pochodu. Hranice jsou určovány světlem, rozžehnutím a dokončením. Úplné jednoty nebo uskutečnění čirého světla musí být dosaženo v mezidobí mezi zánikem jedné a vznikem následující myšlenky. Čiré světlo stane se podporou na stezce zachováváním šesti pravidel Tilopy. Jsou to tato pravidla: netvoř představy ani myšlenky, nepitvej, nepozoruj, neuvažuj, setrvávej v přirozeném stavu. Při tomto rozjímání svitne zrozené čiré světlo jako prázdno a viditelný zjev, dvojnost tvořící jednotu podle své pravé podstaty. Neskalený prastav vědomí mezi zánikem jedné a vznikem následující myšlenky je rodící čiré světlo. Poznání obou je splynutím rodícího a zrozeného čirého světla a nazývá se splynutím podstaty čirého světla a stezky vedoucí k jednotě. O druhém cvičení splynutí podstaty čirého světla se stezkou noci se praví: když si přiměl lotosový květ svého srdce, aby se rozvil, pak vis na jeho čtyřech plátcích a obalech plodu slabiky a nu, ta, ra, hům. Poznámka: dohromady tvoří první čtyři sanskrtské slovo anuttara, nejvyšší stav, nad nějž nic není. Hům ve svých různých významech je zde pravým stavem, myšlenkovými pochody, neproměním, duchem ve svém prastavu, o nějž jógy usiluje. Konec poznámky. Nebo: zaměř nyní všechny síly dvojnásobně ve stavu bdělém i snovém, poznávajícího ke spojením, útvarům a smyslovým pocitům. Kdo je uměl přeměniti ve velké prázdno, tomu se následkem dechových cvičení vynořují ve spánku sny. První spánek je hluboký, je znázorněn klidnou hladinou moře. Jeho hranice jsou určeny světlem, rozžehnutím a dokončením. Poznání čirého světla se dosahuje mezi skončením zážitků a bdělého stavu a začátkem zážitků spánku.
Čiré světlo se stane na stezce užitečné použitím vznešených nauk o splynutí stavu rudžhána, hlubokého rozjímání, a stavu spánku. Abys mohl poznat čiré světlo v tomto spojeném stavu dhyána a spánku, musíš vzývat i kuruji. Pak pojmi pevné rozhodnutí směřující k jeho poznání. Při spánku se obrať na pravý bok jako ležící lev. Představ si nyní své vlastní tělo jako tělo ochranného božstva a vys v srdci čtyřplátou lotosovou květinu se slabikou hům uprostřed, se slabikou áh na předním plátku, se slabikou nu na pravém plátku, se slabikou ta na zadním plátku a se slabikou ra na levém plátku. Každá slabika je jasně patrná. Když usínáš, dej všemu viditelnému a slyšitelnému ponořiti se do tebe. Pak se ponoř sám do čtyřplátého lotosu. Přemáhá-li tě spánek, dej všemu vklouznouti do předního áh, tomuto do pravého nu, tomuto do zadního ta, tomuto opět do levého ra, tomuto pak do hům uprostřed, samohlásková znamení slabiky hům, nechť zapadnou do části ha slabiky hům, tyto pak do nad ním ležícího znamení měsíce, toto do kruhu nad ním a tento konečně do plamenné ozdoby nad ním. Když zmizí zážitek tohoto vidění, pak mysli, že jsi upadl v hluboký spánek ve stavu čirého světla. Přitom se vstupuje do jógy retrospektivního rozčleňování. Nebo je možno zaměřit vědomí na shrnutou řadu slabik a, nu, ta, ra, hům. To je takzvané úplné poznání. Během tohoto rozjímání na rozhraní mezi viděním a spánkem prožijeme čiré světlo. Být přemožen spánkem znamená rozžehnutí. Usnutí se nazývá dokončením. Čiré světlo, které se objeví za hlubokého spánku, je rudícím čirým světlem. Když základem cvičení je ponenáhlé usínání za udržování vědomí ve stavu prosté myšlenek, stav vědomí, v němž pozvolné ponořování se jeví jako prázdno, pak vzejde zrozené čiré světlo. Poznání čirého světla o sobě při tomto zážitku, který se podobá opětnému poznání toho, koho jsme dříve znali, se nazývá splynutím rodícího a zrozeného čirého světla. Třetí cvičení, splynutí čirého světla se stezkou ve stavu po smrti, bude vyloženo v dalším pojednání o stavu po smrti. Poznámka. Abychom pochopili tyto poukazy, nutno rozpustiti hům. Samohláskové znamení, jež se podobá šestce lehce vlevo nakloněné, je nejníže. Části ha leží mezi samohláskovým znamením a nad nimi ležícím měsíčním srpkem. Nad měsíčním znamením je malý kruh se svou ozdobou podobnou plaménku, od něhož se vize rozpouští v prázdnu. Konec poznámky. Zrozené čiré světlo. O třetí části, o zrozeném čirém světle, se praví: čisté klamné tělo obdařené věděním o čirém světle, jež se vynořuje ze stavu čirého světla jako ryba z vody, nebo postava Vajradhary, jež se podobá člověku probouzejícímu se ze spánku, znázorňuje splynutí rodícího a zrozeného čirého světla, které je výsledkem školení, jehož základem je učení a žák toto následující. Poznání označuje stupeň dosažené dokonalosti vědomí, která mezi 12 stupni se nazývá velkou, radostnou, o níž se praví: když klamné formy se dotknou toho, co je bez formy, svitne vědění. Učíme se chápat i bytí karmicky pomíjející a bytí skutečné a vládu zářícího čerého světla a věčného a dokonalou sílu proměny. To je 10 nejvyšších darů. Toto je dokonalý stav Buddhy velkého Dorjechanga nebo Vajradhary. Jehož tvůrcem je moudrost, již se nelze naučiti,
kde končí učení i neučené, poněvadž bylo dosaženo cíle. O tom se praví: obdaření dokonalou působností základních sil božského těla, slova a ducha a siddhy, síly přeměny, jak se všechny zároveň projevují v pohybu i nepohybu, uspokojujíce každé přání obdařené všícností, ty všechny tvoří 8 všemocných sil, které jsou plody jógy. Zde končí nauka o čirém světle. Nauka o stavu po smrti. 5. nauka o bardu se skládá z těchto 3 částí. 1. ze skutečného poznání stavu čirého světla dharmakáji nebo božského těla pravdy v bardu. 2. ze skutečného poznání stavu sambhogakáji, božského těla dokonalého obdaření v bardu. 3. ze skutečného poznání stavu nirmána káji, božského těla ve vtělení v bardu nebo přijetí zrození jako tulku. Čiré světlo dharmakáji v bardu. O prvém poznání čirého světla dharmakáji v bardu se praví: do hlubin klesá světlo světa, klesá vše hrubohmotné, myšlenky i vše jemné. Pak následuje bytí v prastavu. Pak zazáří veškeré prasvětlo a obě těla se objeví jako jedno. Vědění učené se noří v neučené, což se nazývá dosažením plodu. Předchůdcem barda je smrt. Symbolem barda je bezmračné podzimní nebe. Světlo, rozžehnutí a dokončení v okamžiku smrti určují hranice barda. Poznámka. Světlo je symbolem neobvyklého jasu zření, který vystupuje jako první vědomá zkušenost ve stavu po smrti. Trvání této počáteční zkušenosti se nazývá rozžehnutím, neboť je to rozžehnutí nebo probuzení skrytého božského vědomí. Dokonání se vztahuje na duchovní dobrodění, jehož lze dosáhnouti prožitím smrti. Stupeň dosaženého stavu odvisí zcela od karmy zemřelého. Konec poznámky. Poznání čirého světla musí být ukončeno v době mezi koncem vědomí tohoto světa a začátkem vědomí posmrtného. Čirého světla nutno využít na stezce použitím vznešených nauk, aby stezka a pravé vědomí splynuly v jedno. Bardo okamžiku smrti. Když životní síla 5 smyslů, včetně vidění, ustupuje do hlubin našeho nitra, ustupuje současně s ní chápání formy a všech vnějších věcí, ponořování světla nebo vnímání věcí viděných ve světle tohoto světa. Pak klesá země do vody, tělo ztrácí svou oporu nebo sílu soudržnosti jako jednota organických látek. Pak se noří voda do ohně, ústa a nos schnou a vyprahnou. Pak klesá oheň do vzduchu jako životní síla, teplo mizí z těla. Pak se vzduch jako životní síla noří do vědomí éteru. Pak lidé se špatnou karmou prožívají smrtelnou úzkost v okamžiku umírání. Dobří lidé jsou vítáni dévy, kuruji, dakinými. S posledním výdechem rozplývá se vše hrubohmotné. Během první poloviny vnitřního dýchání životní síly, to je mezi koncem dýchání a zmizením vědomí, uskutečňuje se ponenáhlu ubývání poznávací schopnosti. Vnější předměty vnímané umírajícím se podobají bledému měsíčnímu světlu. Myšlenkové útvary, které zatemňují vědomí, podobají se kouři. V této době okamžiku smrti vzplane světlo. Veškeré předměty a útvary zanikají při rozžehnutí. To je zážitky v okamžiku smrti. Ustane 33 podnětů hněvu. Zevně se to podobá záření slunce, vnitru pak plápolajícím světluškám. To je doba rozžehnutí. Doba rozžehnutí přechází do doby zážitků bezprostředně dosahovaných
ustane 40 podnětů žádosti. Zevně se to podobá temnému pruhu nebo zatmění slunce, vnitru pak slumenému světlu zacluněné lampy. Tyto jevy naznačují v okamžik smrti, který je známý jako bezprostřední dokončení. Bezprostřední dokončení ustupuje čirému světlu. Ustane 7 podnětů nevědomosti. Pak počíná zanikání všeho jemně hmotného. Jevně se to jeví jako záblesk v šeru, vnitru jako bezmračné podzimní nebe. To je 4. časový stupeň čirého světla. Počáteční zážitky jako první zkušenosti barda jsou totožné se smrtí. Žák vznešených nauk nazývá tento stav prvním bardem. Čchika bardo, nebo bardo okamžiku smrti. Síla jógy při umírání. Cvičení v tomto stavu jsou tato. V okamžiku smrti znič všechna zaplétající připoutání ke světu a majetku, zároveň s pocity nenávisti. Když vědomí během ponořování zůstává prosto myšlenek, pak zážitky ponořování ihned, když vzejdou, dosahují přirozeného stavu klidu. Přitom se objeví zrozené čiré světlo. Jako druhé zazáří pak rodící čiré světlo. Poznání těchto dvou aspektů čirého světla při dřívějších zážitcích smrti, jež se podobá opětnému setkání s ním, koho jsme dávno znali, je známé jako splynutí rodícího a zrozeného čirého světla. Mistr jógy přenášení vědomí, který prodlévá v čirém světle, jak dlouho chce, a z něho se potom pozdvihuje silou trojího obráceného pochodu v těle božsky sjednoceného čirého světla a přenáší vědomí Brahmarantrou, vstupuje do stavu Buddhy dokonalého osvícení. Kdo není úplným mistrem tohoto cvičení, stane se držitelem Dorje v jednom ze stavu bytí 10. stupně nejvyšších nebeských bodhisattvů. Poznámka. Oblak pravdy, jméno 10. stupně nejvyššího nebe samsára, to znamená bez sestupu, oblast, z níž není sestupu. Konec poznámky. Stav Sambhoga Káji v Bardu. O druhé části uskutečnění božského těla dokonalého obdaření v Bardu se praví. Viditelné je tělo stejně jako tělo pozemského bytí. Je obdařeno všemi smysly a veškerou pohyblivostí, zázračnými karmickými silami přeměny a klamu. Neschopnost poznati čiré světlo. Z neschopnosti poznati čiré světlo povstává 7 podnětů, jejichž původem je nevědomost. Vystoupí záblesk zrozeného čirého světla, velké prázdno se stane zážitkem. Pak vystoupí 40 podnětů žádosti. Svítá stav rozžehnutí. Intenzivní prázdno se stává zážitkem. Pak vzniká 33 podnětů nenávisti nebo hněvu. Počíná stav, který je nazýván světlem. Prázdno samo se stává zážitkem. Pak nejvyšším napětím vše pronikající životní síly je vědomí přeneseno ze starého těla některým z jeho 9 bran a tvoří nové tělo bytí v Bardu. Stav po smrti. Tělo barda je tělo žádosti obdařené všemi smyslovými schopnosti přizpůsobené formě úrovně bytí, v níž se má uskutečnit znovu zrození. Má úplnou volnost pohybu, nemůže jen vstoupit do mateřského klínu. Má zázračnou schopnost pronikat 3. prázdným vesmírem rychlostí myšlenky. Poznámka. První stupeň prázdna vesmíru odpovídá systému mlhovin, sluncí a planet, druhý stupeň se skládá z tisíce a třetí z milionů těchto systémů. Ale i pak, podle výkladů lamů, je prázdno rozděleno jen z části, protože trojí prázdna existují nad trojími prázdny bez konce. Konec poznámky. V Bardu se vidí všichni, kteří jsou stejného vědění a stejně vyvinutého stavu vědomí. Kdo mají býti zrození ve světě devů, vidí se vzájemně jako devové.
Obyvatelé sféry barda živí se vůněmi nebo esencemi hmotných věcí. Poněvadž světlo slunce a měsíce není v bardu viděti, není tam ani světlo, ani tma. Světlo světa barda je šero. Princip vědomí po dobu 3,5 dne, po smrti v pozemské úrovni, zůstává ve stavu nevědomí, bezvědomí. Pak zemřelý ponenáhlu pochopí svou smrt a pociťuje velký smutek. V této době můžeme svět barda poznati v jeho pravém bytí. Obvykle však před poznáním pravého bytí barda mizíme v jiném stavu vědomí. Pro moc myšlenek vedoucích nás cestí po této době, kdy jsme měli poznati bardo, nazývá se tato doba stupněm doby, psychologickým okamžikem činu. Neboť zde je nutno vzpomenouti si na učení o bardu, jež jsme slyšeli za svého pozemského života. Osvícení po smrti. Odvrácení vědomí od stavu smrti ke stezce posmrtné a bytí v bardu se popisuje takto. Po tomto bardu, stavu hledání znovu zrození, sipa bardo, přijmutím klamné formy spojených božských těl, dosáhneme těla dokonalého obdaření, sambhoga kája. Když jsi uvědomil svou smrt, pak na své tělo hleď jako na tělo božstva a představ si čiré světlo obráceným, rozjímavým postupem nebo dokonalým pochopením. Cvičením tří světel v jejich obráceném pořadí jako příčiny nastává vzestup do sjednoceného stavu Dorjechanga, do dokonalého osvícení. Poznámka: tento stav Dorjechanga nazývá se sjednoceným, protože je v něm spojen soucit s prázdnem. Konec poznámky. Stav Nirmana Káji v bardu. Třetí část se skládá z uskutečnění Nirmana Káji nebo hledání znovuzrození jako božského vtělení v bardu. Nenalezneme-li cestu druhým bardem, čhény bardo, pak budeme slyšeti čtyři zvuky nahánějící hrůzu. Jeden jako řícení hory životní síly pozemského elementu, jiný jako příboj vln mořských z životní sílu elementu vody, jiný jako hořící houští z životní síly elementu ohně a poslední jako tisíc stejnoměrně rachotících hromů z životní síly elementu vzduchu. Poznámka: tyto stavy jsou psychickými výsledky rozkladného procesu nazvaného smrtí a postihují čtyři hlubší elementy skládající tělo. Element éteru není jmenován, protože jedině v něm, v těle barda, vědomí žije dále. Konec poznámky. Hledání znovu zrození. Místo, do něhož vstupujeme při úprku před těmito zvuky, je mateřský klín. Jsou tři hrůzy vzbuzující propasti, které uzavírají cestu toho, kdo prchá před zvuky. Bílá, červená a černá. Zřítiti se do jedné z těchto propastí znamená vstoupiti do mateřského klína. Poznámka: spadnouti do bílé propasti znamená zroditi se jako deva, do červené propasti jako preta, do černé propasti jako obyvatel pekla. Propasti jsou zlost, žádost pohlavní a tupost. Konec poznámky. Dobře poučeným je známo pět zářících stezek, mezi nimi stezka bílého jasu. Vstoupit na jednu z nich znamená vejíti do bytí samsára. Poznámka: tyto stezky jsou bílá světelná stezka vedoucí do světa dévů, kouřová stezka k pekelným světům, žlutá k lidskému světu, červená k prétům, zelená k asurům. Jejich ezoterický význam je odvozen od pěti paprsků moudrosti. Konec poznámky. Stanou se viditelné též jiné zjevy, kulovité formy oslnivého světla se zářivými jiskrami. Bytost je pronásledována strašným liákem. Vynořují se zlostně hrozící mužské i ženské postavy. Po zkoušce karmickým zrcadlem je bytost vedena vykonavatelem soudu Dharmaraja
a postavena do železného domu symbolického pekla. Poznámka: Dharma Rája, král pravdy a pán smrti, před něhož nastupují mrtví k velkému soudu, stělesňuje svědomí v jeho přísném aspektu jako nestrannost, láska, spravedlnost. Konec poznámky. Hledati ochranu v dutinách stromových nebo pozemských znamená vstoupiti do světa nešťastných duchů nebo zvířat. Ponořiti se do jezera, na němž plují labutě, znamená zroditi se na východě. Poznámka: nebeský zeměpis orientovaný ze svaté hory Méru. Konec poznámky. Utopiti se v jezeře s pasoucím se dobytkem na břehu znamená zroditi se na západě. Ponořiti se do jezera, na jehož břehu se pasou koně, znamená zroditi se na severu. Viděti velká obydlí s rodiči, kteří jsou spojeni, znamená zroditi se na jihu Jhambudvípa, naše planeta Země. Viděti rozsáhlá nebeská obydlí a vstoupiti do jednoho z nich znamená zroditi se jako déva. Poněvadž nás cestí svádějící myšlenky, vznikající z karmických sklonů, mají na tomto stupni velký vliv, hledáme mateřské tělo. Proto tento čas se nazývá dobou, v níž živící se vůněmi, žijící na úrovni barda, hledá mateřské tělo k znovuzrození. Volba mateřského klínu. O praktických použitích vznešených nauk u umění volby mateřského těla k znovuzrození bylo řečeno: vzdej se všech pocitů náklonosti a odporu a potlač sklon rozumu k neklidnému bloudění, připomeň si bdělost. Zaměř svou sílu na žádaný vstup do klínu. Proveď přenesení vědomí, jež je ve stavu štěstí, a dosáhneš každého žádaného místa zrození. Jestliže všechny zdánlivé zvuky a strach budící formy v bardu hledání zrození poznáme jako klam, zůstane vstup ke každému nežádoucímu klínu uzavřen. Rovněž vzpomínkou na prázdno ve shodě se slyšenými naukami, na vlastního lidského gurua a na ochranné božstvo se uzavírá nežádoucí klín. Vyvolení žádaného klínu v rodině vysoké kasty, velkého postavení a s velkým majetkem, tedy s podmínkami náboženské životní dráhy, se nazývá znovuzrození v božském stělesnění, tulku. Velký žák jógy též bez zření čerého světla se stává bodhisattvou onoho řádu, který nedochází znovuzrození na zemi, nýbrž v některé čisté říši, jako v říši blaženosti, nebo v říši štěstí, nebo v jiné podobné. Zde končí nauka o stavu po smrti. Nauka o přenášení vědomí. Trojí přenášení. Šestá nauka obhova se skládá ze tří přenášení. Nejlepší je přenesení do Dharmakáji, střední je přenesení do Samhogakáji a poslední je přenesení do Nirmánakáji nebo přijetí božského znovuzrození. První a nejlepší je přenesení do Dharmakáji a předpokládá poznání čirého světla na prvním stupni barda. Druhé a střední je přenesení do Samhogakáji a znamená povznesení ve sjednoceném božském těle během barda. Třetí a poslední je přenesení do Nirmánakáji, což znamená přijetí božského znovuzrození. I když se zdánlivě jeví trojí rozdílný výsledek, přece vznešené nauky vedoucí po této stezce k dosažení těchto tří výsledků nejsou třemi různými naukami, nýbrž jedním a týmtéž systémem nauky. Přenesení vědomí Bhova rozjímáním o guruovi se provádí takto. Přenesení rozjímáním o guruovi. O utvoření hrncové formy 21 dechy plnou silou táhni vědomí z jeho místa lotosovými květy páteře nahoru, zíraje na 21 čakramů. Jsou dvě části, čisté cvičení a praktické použití. Při cvičení usiluj o stav Buddhy, pak hleď na sebe jako na božskou ženu Vajrayogini v prázdné podobě. Uprostřed těla představ si střední nerv podobný nejdůležitějšímu opěrnému pilíři prázdného domu
jehož nejdolnější část je uzavřena a nejhornější je otevřena jako světlík. Nad tímto otvorem spatřuji rovněž v prázdném těle božského gurua Dorje Changa a ve středu jeho těla střední nerv moudrosti spojený s tvým vlastním. Takže je vytvořeno nepřerušené spojení tvého vlastního srdce se srdcem gurua. Pak hleď na modrou, vlasově tence naznačenou slabiku hům v srdci gurua a stejnou ve svém vlastním srdci, přičemž toto hům považuješ za skutečnou podstatu tvého vlastního vědomí. Pak se ponoř do dechu utvořeného hrncovou formou. Pak spatřuj samohláskovou značku slabiky hům na konci v srdci gurua, prodlouženou dolů a spojenou se symbolem podstaty vědomí tvého vlastního srdce a mysli, že je hům jako symbol podstaty vlastního vědomí protaženou nahoru, skrze hům v srdci gurua. Přitom při výdechu vyraž po každé slabiku hýk tak hlasitě, jako bys byl postřelen a hrůzou volal o pomoc. Toto cvičení proveď 21krát nebo od čakramu k čakramu. Pak si představ hům na temeni své hlavy. Způsob, aby se navrátilo středním nervem k srdečnímu středisku, přičemž zvoláš ka. Poznámka, při vzestupu se používá mantra hík, při sestupu mantra ka vysloveno ka. Konec poznámky. Vyraž ka jako hýk 21krát za trvalé představy o sestupu hům od čakramu k čakramu. Setrvej při těchto cvičeních, až v nich dosáhneš mistrovství. V druhé části při praktickém použití hům v srdci žáka je vytaženo do hům v srdci kurua a žák vstupuje do říše, z níž se nelze opět vrátit ke znovuzrození a zůstane ve stavu, který rozumem nelze vnímati. Zde končí nauka o přenášení vědomí.